Vítejte u Strategycastu. Moje jméno je Hanka, jsem strategická koučka, mentorka a vysokoškolská pedagožka. A mou vášní je strategické myšlení a tvorba úspěšných strategií. V této epizodě se zaměříme na provokativní otázku. Je třeba mít na strategii talent? Tuto otázku jsem si vybrala jako začátek naší společné cesty, jako východisko, protože odráží základní dilema, se kterým se mnohý z nás setkávají. Ostatně často dostávám otázku, či je třeba mít na strategii talent. Strategické myšlení je dar, nebo je to dovednost, která se dá naučit? Ale než se pokusím zodpovědět tuto otázku, začněme u základu. Podívejme se na to, co to je to strategické myšlení. Protože ono není jenom o plánování a analýze. Je to určitý druh umění. Je to určitý druh umění vidět věci v širších souvislostech. Být schopen předvídat změny v našem okolí. Být schopen se jim potom přizpůsobit a všecko s jediným cílem, aby jsme dosáhli svých cílů, aby jsme mohli dosáhnout svých snů. A tato dovednost, protože strategické myšlení můžeme pokládat za určitou klíčovou dovednost, nám umožňuje nejenom přežít, ale právě prosperovat v tom našem dnešním rychle se měnícím světě. V podstatě jde o schopnost dívat se do budoucna. Aniž bychom měli tu křišťálovou kouli a schopnosti tu budoucnost opravdu reálně vidět. Protože jde o to být schopen rozpoznávat určité příležitosti i hrozby. A na základě všech těch věcí plánovat kroky, které nám potom na konci zabezpečí ten úspěch, to, co bychom chtěli. A to samotné strategické myšlení vlastně zahrnuje několik základních aspektů, kdy prvním je pochopení kontextu, to znamená schopnost vidět věci v širších souvislostech a rozumět, jak jednotlivé části se skládají do celkového obrazu, takové puzzle. Jednotlivé dílky, jak zapadají do toho velkého obrazu a s tím souvisí jedna věc, když toho jste schopni vidět ten celek, tak potom být schopen odstoupit a vidět to z nadhledu je velmi důležité. Další základní aspekt je schopnost stanovení si cílu. Často se setkávám s tím, že to je přece jednoduché. Na tom nic není stanovit si cíle. Ano, to asi je jednoduché. Často si stanovujeme cíle. Ty novoroční předsevzetí jsou krásné cíle, které většině z nás nevydrží díl jak jeden den. A stanovení cílů je důležité proto, že to definování, kam chceme směřovat a co chceme dosáhnout, je základem každé strategie. Potom je to o rozpoznávání vzorců. Strategické myšlení vyžaduje schopnost identifikovat trendy a vzorce ve světě kolem nás. Což nám umožňuje předvídat nějaký ten budoucí vývoj. Dalším základním aspektem je schopnost být flexibilní a být schopen se adaptovat na měnící se podmínky. Protože ten náš svět se neustále mění. A proto musí i ta naše strategie být flexibilní a musíme být připraveni rychle se přizpůsobit těm novým podmínkám. A poslední z těch základních aspektů je schopnost se rozhodovat. Rozhodovat se je strašně důležité.
o té volbě cesty, kterou se vydáme, abychom dosáhli našich cílů. Ale pozor, není to rozhodování o variantách typu jedna je dobrá, druhá je špatná, tak se vydám samozřejmě vždycky tou dobrou. Ne, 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 ne. Tohle je rozhodování, které je složitější. Je to rozhodování, když ty varianty vypadají buď stejně dobře nebo stejně špatně. A tehdy nám strategické myšlení dokáže pomáhat se těm našim cílům přiblížit. Ale já bych se vrátila zpátky k tomu, či je strategie a strategické myšlení talentem, anebo je ho možné rozvíjet. Protože mnoho lidí se domnívá, že na strategii je třeba mít nějaký zvláštní talent. A opravdu existují strategické talenty. Oni totiž existují různé nástroje pomocí různých testů, které vám dokáží identifikovat, jaké jsou například ty vaše strategické talenty. Jedním z nich je dotazník společnosti Gallup, který vlastně navržen tak, aby identifikoval jedinečné talenty každého jedince. Tento Gallupův dotazník, pokud byste ho použili, by vám dal opravdu hluboký vhled do těch přirozených vzorců myšlení a cítění a chování. A můžeme je potom využít. Na druhou stranu mám pro vás i jiné řešení. Můžete vyzkoušet náš test strategického myšlení a zjistit, jak na tom jste. A to máte pod podcastem odkaz, tak to si potom můžete udělat, když budete chtít. A za mě jedna věc je, či máte talent, ale i když ho nemáte, nebo ho máte málo, tak a ano, někteří lidé mají přirozenou schopnost strategicky myslet. Tak je důležité pochopit, že to strategické myšlení lze rozvíjet, lze se ho učit. Jako všechny dovednosti můžeme strategické myšlení zlepšovat praxí, vzděláváním a zkušenostmi. Neexistuje tedy univerzální recept, ale spíše taková cesta plná učení, zkoušení, adaptace. Na míru napasovaná každému jednotlivci, protože jsme každý jiný. A já jsem si pro vás připravila také 4 typy, jak rozvíjet strategické myšlení, abyste se v tomhle zlepšili. Prvním typem je, buďte zvědaví. Buďte zvědaví, protože zvědavost vede k hledání nových informací. A nové informace jsou základním kamenem pro rozvoj strategického myšlení. Takže pokládejte si otázky. Prozkoumávejte nové možnosti. A nebojte se vstoupit na neznámé cesty. A překračujte u toho svou komfortní zónu, protože to nás posouvá dál. Druhé, učte se od ostatních. Ať už to budou nějaké historické osobnosti, nebo současní lídři, nebo kolegové, nebo kamarádi. Učte se od lidí, kteří něčeho dosáhli, něco dokázali a nechte se jimi inspirovat. Protože ta jejich cesta a to, co na té cestě prožili, má pro vás velkou hodnotu. Cvičte své kritické myšlení. Strategie není jen o vytváření plánu, ale také o tom schopnosti kriticky hodnotit informace, argumenty a situace. Rozvíjejte své kritické myšlení, abyste mohli lépe analyzovat problémy a najít efektivní řešení. A poslední, aplikujte teorii na praktické situace. Teoretické znalosti jsou důležité, ale ten váš posun, ten váš rozvoj, to, že se budete zlepšovat, přichází až s jejich aplikací. A tak využívejte každou příležitost k uplatnění toho vašeho strategického myšlení ve vašem vlastním životě.
experimentujte, učte se ze svých chyb a hlavně oslavujte své úspěchy. A už jsme v závěru. Doufám, že se vám epizoda na téma Je třeba mít na strategii talent líbila a povzbudila vás k tomu, abyste se na strategické myšlení dívali jako na dovednost, kterou můžete rozvíjet a zlepšovat. Nezáleží na tom, jestli se cítíte jako přirozený strategický lídr nebo ne. Každý z nás má potenciál stát se lepším v tomto umění. Strategie není jen pro vyvolené. Je to nástroj, který může každý z nás využívat k dosažení svých cílů a snů. Pamatujte, že strategické myšlení je cesta, ne destinace. Je to proces neustálého učení, adaptace a růstu. Takže se nebojte vykročit na tuto cestu s otevřenou myslí a odhodláním se učit. A já vám děkuji za poslech a těším se při další epizodě Strategicastu. A mějte krásný, strategicky úspěšný den.